Dámy a pánové, toto je jedna z nejhezčích řek. Vítejte u Damonova vlogu a neb jak chytat ryby. Když chcete chytat ryby, tak buď máte povolenku jako já, Damon, anebo skočíte do vody a zkusíte chytat ryby. A nebo zkusíte chytat ryby a la David. Sice je to Damonův vlog, ale já jsem takovej nebyl, že jsem úplně všude! To je ovšem zajímavý názor. Podívejte se na tuto řeku. Adame, neser. Neser, kurva. Ne. Do prdele. No, konečně. Ovšem nádherná řeka. Podívejte se na tu strukturu vody. Jaký hovno tam je. No tady je tady jedno plavé taky, že. Adame, kurva, přestaň. Adame, kurva, ty do prdele. Už. Jako tohle není možný. Adame, řekni nám něco pěkného. Proč držíš moji ruku za rukav? Je tak. Být či nebýt? Je to tak, že jo? Být či nebýt? To je oč tu běží. A nebo pokud chcete chytat ryby, tak můžete zkusit styl... David. Já, jako normální rybář, přijdu k vodě, nahodím. Kam dokud mě nezabere ryba. Kde tam velký hodno? Tak chytáte dvěma způsoby. Buď vezmete prut a zkusíte rybu umlátit jako bolem. Dokud se vám... Nebo pak taky mě tady bodat do vody, dokud nějakou rybu nenapíchnete. Co mi teda zatím nevyšlo. A nebo můžete tady vzít prut. Chytat si normálně, ale pak jako David, protože má třes rukou, tak uděláte tohle. Pak už jenom ten prutek je můžete zapíchnout, takže... Damon, jako lítá šelmička. Damon, jako lítá šelmička, bude chytat Adama. Výzadek! To bylo, aby se spadl mobil. Fail. Ne!